Moly, moly, moly. Jsou prakticky všude v našich domácnostech. Nacházíme je v potravinových skříních, spížích, ale také ve skříních s oděvy. A nebo v šatnách. Žerou nám potraviny a také nám ničí oděvy. Jsou vlastně nezvanými hosty v našich domácnosti téměř trvale. Jak moly poznáme? Mol je malý noční motýl. Moly máme potravinové a šatní. Šatní mol má stříbrná křídla, kdežto potravinový mol má tmavé skvrny na křídlech. Oba tyto druhy nacházíme často v našich domácnostech. Moly se nejčastěji vyskytují v našich potravinách. Jedná se o mouku, těstoviny, rýži, ale také piškoty, kandované ovoce nebo suché plody. Jejich housenky také nacházíme v čokoládě či jiných potravinách. Tyto potraviny nejsou vhodné ke konzumaci pro člověka, protože by mohlo dojít k tomu, že onemocní různými střevními onemocněními anebo také alergiemi. Takovéto potraviny je potřeba vždycky z bytu přímo vyhodit. Obrovskou chybou je, když vyhodíme jenom část potravin, například mouky, protože téměř s jistotou můžeme tvrdit, že i ve zbytku mouky jsou zalezlé housenky molu. A jak se k nám moly dostávají? Nejčastěji je doneseme domů s nějakými potravinami, anebo k nám prostě nalétnou s oknem zvenku. V domech samotných se často pohybují ve stoupačkách anebo různými světlíky. Takto se do domu dostávají také moly šatní. A jak se můžeme molům bránit? Důležité je, abychom všechny potraviny skladovali správným způsobem. To znamená, abychom se podívali, zda obaly jsou originál, nebo abychom potraviny dávali do různých dózí, které mají dobré uzávěry. Nezbytná je taky častá obměna potravinových zásob. Čas od času je také potřeba vyčistit a vyklidit prostory, v kterých potraviny skladujeme. Podobná opatření platí také proto, když chceme se zbavit molů šatních. A jak s molí bojovat? Nejčastěji se používají feromonové lapáky, jenže jejich velkou nevýhodou je to, že na nich ulpí jenom samci. Samičky zůstávají dále v pohybu a množí se. Potom lze také do skříně používat různé aromatické látky, jako jsou balíčky z levandulí, nebo různé druhy koření, hřebíček, nebo slupky citronů či pomerančů. Žádná z těchto metod ale moly zcela nezastaví. Dlouhodobé a účinné řešení nabízí použití parazitické vosičky trichograma, která sama vyhledává vajíčka molů a parazituje je. Jedná se o drobný hmyz menší než zrnko máku. Trichograma není nebezpečná pro člověka ani domácí zvířata. Živí se totiž pouze jen vajíčky molů a když už nejsou žádná dostupná, sama zahyne a přemění se na prach. Aplikace trichogramy je zcela jednoduchá. Do čisté skříně jednoduše položíme kartičky s trichogramou, která se vylíhne a sama najde vajíčka molů. Díky své velikosti zaleze i do škvír a spár, které my nejsme schopni vyčistit. Obdobně jednoduchá je aplikace trichogramy do šatní skříní. Kartičky pouze položíme do míst, kde jsme našli napadené oblečení. Takto máme naše skříně chráněné po dobu několika týdnů.